Bobane, já mám teď takový nápad. Ty jsi pro mě nedávno napsal úplně novou a já bych byla ráda, aby byla dnes večer premiérovou, ale protože v ní hraje orchestr a zpívá skupina, vokální skupina Kontrast, tak bych tě poprosila, jestli by si s nima zahrál. Pánové, to je Bohuslav Ondráček, to je skupina Lego. Pustíte ho mezi sebe. A písnička se jmenuje Je noc.